a má jistou medaili. Fantazie. Lyžování je krásný sport, už jenom tím prostředím. Máme tu nejkrásnější kancelář ze všech zaměstnání na světě. Vrcholový sport je víceméně zaměstnání na plný úvazek jako každý jiný. Nechodíme do práce, jakože jsme se šli sednout někam za stůl, ale naší prací je prostě trénink, a cestování, regenerace. A často se lidi ptají, co vlastně děláme v létě. Si myslí, že máme volno, odpočíváme. A řada lyžařů teda lyžuje, skončí třeba sezóna závodní, až ten duben, květen se hodně věnují lyžování, dokud se dá lyžovat, dokud na ledovcích je kvalitní sníh. A já většinou mám pauzu, teď 4 měsíce od lyžování a vracíme se na lyže zase koncem srpna. Ale během téhle rádoby pauzy velmi hodně trénujeme, pracujeme na kondici, takže denně určitě trénujeme dvoufázově, ten trénink je 2 až 3 hodiny, takže téměř 5-6 hodin denně trávím na tréninku, do toho samozřejmě různý přesuny na trénink, regenerace, takže ono nakonec se dostaneme na těch 8 hodin denně, že opravdu v tom zaměstnání jsme. Skifahren, du musst grundsätzlich sehr eine breite Basis haben an Fähigkeiten. Du musst nicht in einer speziellen Disziplin oder in Trainingsart irgendwo gut sein. Du musst einfach skispezifisch optimal vorbereitet sein. Und das macht es einfach aus, dass man nicht jetzt, ist vielleicht in Ausdauersportarten ist viel Ausdauer trainiert oder Kraftsportarten viel Kraft. Es ist eine Summe von vielen Eigenschaften und es heißt einfach beim Skifahren, diese zu optimieren. Und es ist so, dass der mentale Bereich eine sehr große Rolle spielt auch und es sind sehr viele Komponenten, die da zusammenspielen oder zusammenpassen müssen, dass es funktioniert. Es ist sehr komplex und darum ist es so interessant. Cestujeme už teďka několik let do Jižní Ameriky, do Ushuaii, což je ohňová země. Ten nejjižnější cípeček Jižní Ameriky, kam jezdíme zhruba na 3 týdny, přelom srpna, září, je tam ještě zima, nebo pomalu končící zima. Takže za tím sněhem se musíme podívat, protože tady u nás ještě není. Ushuaii jsme zvolili vlastně i hodně proto, že po tom mým zranění jsem byla hodně zesláblá, neměla jsem tolik energie a myslím si, že bych to zatížení v té vysoké nadmořské výšce ve Švýcarsku tak nezvládala. A Ushuaii má ohromnou výhodu, že se trénuje pár set metrů jenom nad mořem, u moře se bydlí. A je pravda, že tím se nám to léto zásadně zkrátilo, protože přece jenom v půlce srpna odcestujeme a když se vrátíme, tak tady už začíná podzim. Ale je to úžasná zkušenost a věřím nebo těším se, že se do Ushuaii ještě vrátím. Na lyžích vlastně trávíme celý dopoledne, my jsme tam, dejme tomu, od 8 do 12 do 1, pak odpoledne je ještě nějaká kondiční příprava, ale už ne v takovém rozsahu, jako je třeba přes to léto, kdy se nedělá nic jiného než kondiční příprava. No a ten trénink, ono to vypadá, že jsme tam těch, já nevím, 4 hodiny
co všechno za tu dobu můžeme zvládnout, natrénovat, ale ono samozřejmě, než se ty tratě připraví, než se postaví a potom s tím transportem samozřejmě nahoru vleky, nahoru lanovky, tak dejme tomu, že třeba uděláme nějakých 10-12 jízd, to kolo, když to přeženu, tak má minutu, takže my vlastně tím samotným tréninkem a ten čas, kdy máme možnost něco změnit, na něčem pracovat, když to pak sečteš, tak je třeba jenom 12 minut denně. U nás hrozně těžko se ten pohyb dá rozfázovat. My si těžko můžeme říct, že teď teda jako budeme trénovat jenom nějakou část toho pohybu, protože když už z toho kopce jedeš, tak je to komplexní pohyb. Můžeš si říct v hlavě, tak teď se budu jako soustředit na nějakou jednu věc, ale ono, když se nezapojí ty věci předtím a ty věci potom, tak to nefunguje. Je hrozně důležité v takhle malém týmu, aby ty lidi si sedli, aby byla dobrá atmosféra, protože přece jenom spolu strávíme strašně moc času a tím, že jsme malý tým, tak jsme i strašně moc jako v kontaktu. Když jsou velký týmy o 15 lidech, tak se, já nevím, třeba s trenéry potkáš na kopci, ale pak s nimi nemusíš večer sedět u stolu jednoho společného. Myslím, že to tak jako víc rozptýlí, ale my tím, že opravdu jsme 4 lidi, kteří opravdu spolu tráví 3/4 roku z roku na těch cestách, na závodech, na tréninku, tak je hrozně důležité, aby ta energie a ta atmosféra si sedla, což si myslím, že se povedlo. Sie sind der Trainer von der Schaka. Sie sind ja seit Zweiten schon hier. Sie haben immer in Wild trainiert. Ist da eine andere Beschwerfheit oder? Ja, der Eli ist einfach viel glatter und abgefahren und Eli ist einfach aggressiver, schrupfer. Und auf das müssen wir uns einstellen. Ich hoffe, der Servicemann hat sich darauf eingestellt und Schalke ist gut drauf und ich habe das Gefühl für das. Ja, das ist ein kleines, feines Team. Wir sind sehr gut aufgestellt. Wir haben sehr gute Trainer, wir haben sehr gute Physio. Ja, ist sehr gut zum Arbeiten und man kann sehr konzentriert mit Shark arbeiten, als wie wenn du 5-6 Läufer hast. Also ist sicher besser. Už spolu vlastně spolupracujeme 3 roky a za tu dobu si myslím, že se všechno tak jako úžasně sedlo, že víme každý, jakou tam má tu svoji roli, jak jeden druhýho může podpořit, jak Gary mě může podpořit a namotivovat na startu, jak Klaus mě třeba může sklidnit během prohlídky a to všechno samozřejmě hraje roli a je to takový to jemný ladění, aby opravdu ten výkon byl co nejlepší. Das Wichtigste ist natürlich der mentale Faktor. Ich glaube, im Rennen dann machen sich für mich 70–80% diese Freiheit im Kopf aus, wenn du jetzt in einer guten Form bist, dass du nicht mehr viel nachdenken musst. Natürlich sind diese restlichen 20–30%, wie du vorbereitet bist, konditionell, mit der konditionellen Verfassung du bist, technisch in welcher Verfassung du bist. Aber du musst an diesem Tag mental bereit sein, wirklich alles zu riskieren, alles zu geben und nicht mehr viel nachzudenken. V roce 2009 jsme se s otcem rozešli, nebo já jsem od něj odešla. Těch důvodů byla řada. Jak jsem zmiňovala, bylo to samozřejmě důvody profesní, kdy jsem viděla a cítila, že prostě táta už mě dál neposune, co se té techniky týče. Pak samozřejmě ten velký a zásadní byl, že my jsme si už osobně absolutně nerozuměli. Byl to jeden velký boj a jedny velký hádky a to nebylo jenom ten poslední rok, to už prostě se odehrávalo několik posledních let a já jsem ty poslední léta jenom sbírala tu odvahu, kdy to tomu tátovi říct a kdy mu teda říct, že už s ním dál nechci jezdit, nechci s ním spolupracovat a že si chci jít svojí vlastní cestou. Přišlo mi, že vlastně lyžovala proto, aby získala pozornost od toho taťky, aby získala jeho lásku. Jo? Že nelyžovala jak kdyby za sebe a pro radost. Prostě spíš to byl takový jako človíček, který jako věděl, že ho to baví a chtěl to dělat, ale prostě se to neužíval.
Ty roky potom byly velmi těžký, velmi náročný, protože samozřejmě táta to vůbec neskous, to, že jsem odešla a začaly se dít věci, které mě i samozřejmě překvapily a já sama jsem nikdy nevěřila, že se můžou stát a to, že vlastně táta se snažil dělat všechno pro to, abych prostě bez něj na ty další úspěchy nedosáhla. Já jsem mu kolikrát nejenom osobně, ale i veřejně poděkovala za všechno, co pro mě jakoby udělal, až to bude vždycky on, kdo mě postavil na ty lyže, kdo mě vedl v těch žácích a dovedl mě do těch juniorů a dovedl mě k těm hezkým medailím. Ale že prostě už jsme překročili nějaké veškeré hranice a takhle dál to prostě nejde a chci si jít svou cestou. A on měl možnost tam zůstat vždycky jako ten táta, který mě bude podporovat prostě z toho titulu, že je to můj táta, a který se může radovat z těch mých úspěchů a být na mě třeba pyšný. A přesto všechno, co se dělo po tom rozchodu, co se dělo během té olympijské sezóny, tak pořád nějaká taková ta šárka, malá šárka uvnitř mě, ta šárka, pro kterou vždycky ten táta, nebo k němu vždycky vzhlížela, prostě protože to byl její táta a obdivovala ho a kdy vždycky toužila po nějakým jako pochlazení, pochvale, potom aby jí řekl, že jí má rád, tak si myslím, že pořád doufala, že třeba když vyhraje tu medaili na té olympiádě, že se jí toho dostane. A táta mi vlastně nikdy do dneška k té medaili nepoblahopřál. A myslím si, že to byl takový ten moment, kdy opravdu i tahle malá šárka teda jako pochopila, že game over. Ke konci sezóny 2012 už trošku ty bolesti hlavy byly častější nebo třeba trvaly díl. Já si pamatuju, že předposlední závod sezóny 2012 v Åre jsem vložně už v ten den závodu měla nesmírně jako bolesti hlavy. I přesto jsem jako závodila na finále v Šládminku znovu bolesti hlavy. Úplně poprvé jsem si vzala prášek na bolení hlavy, což já tady všechny ty bolesti, jak jsem takový jako alternativec a jsem vloženě proti jakýmkoliv práškům, na tož antibiotika, když mám třeba nějakou virózu, tak jsem to vždycky dávala jakoby bez medikamentů. No ale pak se to přešlo. A rozjeli jsme spolupráci s Klausem, rozjeli jsme trénink, bylo to celkem všechno jako v pohodě. No a pak na jednom tréninku v Praze mě rozbolala hlava, ale už vloženě stylem, jako že to byla taková bodavá jako bolest. Při jakýmkoliv rychlejším pohybu prostě to vygradovalo, bylo to horší než dřív. Takže jsem zůstala doma, šli jsme na nějaké vyšetření do motelu, odběry krve, paní doktorka i byla celkem taková jako akční, že bolesti hlavy, jdeme na vyšetření CTčka, aby jsme viděli, že v hlavě je všechno v pořádku, aby jsme měli jako klid. Všechno vypadalo dobře. CTčko vyhodnotili, že je v pořádku, že tam žádný nález není. Krevní testy vypadaly v pořádku, ale hlava pořád bolela. Pak najednou se něco stalo a na 2-3 dny se to zlepšilo. A já jsem říkala, tak super, už to mám jako za sebou, tak prostě dobrý. No jenomže po těch 3 dnech se to zase začalo zhoršovat. Pak samozřejmě přichází ta doba, kdy už si toho moc nepamatuju. Pamatuju si, že jsem ležela u nás v ložnici, zase ohromný jako bolesti hlavy, zase takový to prosení, jenom ať usnu a až se probudím, ať to nebolí. A pak už si jenom pamatuju, že jsem tak jako se probouzela, usínala, Tonda mi nosil vodu, dával mi obklady a ještě říkal Šáry, jestli se to nezlepší, ráno jedem do nemocnice. A já jsem takový, jak já vždycky nemocnice ne, ale jaký ne. Říká, ne, uvidíš, určitě to ráno to bude dobrý, určitě, nepojedem do nemocnice. No a pak klapka a nějaký takový sny, divný hlasy. Záchranná služba Praha. Tonda Strach, dobrý den. Já chci nahlásit, jak potřeboval rychlou sanitku. Já mám problém s mojí přítelkyní. A co teď se děje? Teď je přivědomí? Je přivědomí, ale jako dusí se mi, je v nějaký nerozvalý křiči. Jako nevnímá a nevypadá vůbec. Takže je bezvědomí, nevnímává? Teď mě nevnímá, no. Dobře, teď ji akorát chraňte hlavu. Na oslovení nereaguje vůbec nějak, ne, jo? Nebo nereaguje. vůbec nic.
že fakt to vypadá blbě, teda nechci plašit. Pořád máte křiče, jo? Pořád, absolutně. Pořád se nic nezměnilo. Já jsem nezačala dusit, totiž já to stupně. Jak se začala dusit? Dejchá pravidelně? Ne, zatím dejchá, ale jako fakt nevypadá dobře a má křičí v puse, samozřejmě nedejchá pusou, dejchá jenom basem. Ten den vlastně došlo k tomu, že po dlouhodobých problémech Šárky s bolením hlavy jsem ji našel asi v 5 hodin ráno v posteli, kdy byla v podstatě ve stavu jako záchvatu, epileptického záchvatu, kdy přestávala dýchat. Vlastně byla mimo sebe a byl to dost ošklivý pohled na ní. Když jsem volal rychle záchrannou službu a odvezli jsme ji na AR do nemocnice, kde se zjistilo, že je vlastně v metabolickém rozvratu těsně před smrtí, protože hypofýza vypověděla službu a v podstatě došlo k metabolickému rozvratu celého organismu. A on mě tak zase hezky držel v té růžové bublině a sám to řešil s těma doktorama, co jak bude, jak je to vážný a mě jako držel hezky si na tom růžovém obláčku. A především hlavně ty 3 dny, kdy já jsem si teda někde spala, tak pro něj musely být jakoby hrozný jako muka a vlastně hrozná nejistota, co bude dál. Ty dny se táhly, ten den byl jak týden, šlo to všechno hrozně pomalu, ale opravdu jsem nevěděl a i chvilku jsem měl opravdu upřímně strach, jestli nebude mít ten mozek poškozený, protože měla taky jako zvláštní grimasy, taky křeč v obličeji, takže byly to jako dny hrůzy v tom, jaká vlastně Šárka se vrátí zpátky. Co jsem si myslel? Že tu operaci nesmí zvorat, že by to nebylo dobře a že ji musíme dát zpátky do kupy, aby mohla sportovat a byla zdravá a mohla normálně fungovat. Nejsilnější vzpomínka je asi to probuzení na tom áru, když jsem jako se začala rozkoukávat a slyšela jsem nějaký první vlastně zvuky a hlasy. Vlastně v pondělí ji začali pomalu probouzet a ona se probudila s úžasným úsměvem na rtu, úplně vysmátá v té posteli, samozřejmě všude různý hadice a dejcháky, ale probudila se úplně vysmátá. Já jsem využil okamžiku, kdy nemohla moc protestovat a požádal jsem jí o ruku. Pak vidím Tondu, jak mě hladí po ruce a říká, že to všechno bude dobrý a že jestli si ho chci vzít, že už nechce říkat, že jsem jeho přítelkyně, že chce říkat, že jsem jeho žena. Po dalších testech si zjistilo, že teda adenohypofýzy je ten problém, který způsobil metabolický rozvrat. A pak už to bylo pro mě snesitelnější, nebo hlavně pro Šárku, protože už jsme věděli, co bude následovat, operace a už to bylo pro nás takový čitelnější, než teda ten samotný metabolický rozvrat, o kterém jsme vůbec netušili, že něco takového existuje. Pak si pamatuju převoz už do nemocnice na Karláku, na endokrinologii, kde se o mě pak staral profesor Marek. Je tady ještě starý jméno, takže to ještě musíme přepsat, jestli platí. No a potom takový ty jemný postupný krůčky, no, kdy jsem byla schopná sama vstát z postele, dojít si třeba na toaletu do koupelny, kde jsem se byla schopná třeba sama osprchovat, sice v sedě, protože jsem nebyla schopná jako ještě stát. Pak už byl ohromný pokrok, že jsem teda vydržela těch 5 minut stát tý sprše, osprchovat se, projít se po chodbě sama, bez jako opory. A na první procházku, když jsme šli po operaci s Tondou ven, ještě jsem měla silný sluneční brýle, protože jsem nebyla zvyklá na sluníčko. No, ale zase já o tom jako hrozně ráda povídám, hrozně ráda na to vzpomínám. Já jsem se nikdy necítila takovou lásku a takovou péči od toho okolí, a hlavně od Tondy, jako v té nemocnici. Opravdu, jak jsem se jakoby vrátila z toho hlubokého spánku nebo od někud, kde jsem si potřebovala ty svoje věci jako utřídit a vyřešit, jak teda, jestli dál a jak dál. Tak já jsem byla pár dnů asi opravdu jako to bezprostřední dítě, který vůbec jako neřeší to přes tu mysl, přes tu hlavu. Já jsem prostě co na srdci, to na jazyku a všechno jsem to tak jako podle těch pocitů a podle toho srdce jsem to tak říkala a jednala a bylo to vlastně hrozně hezký. Já si myslím, že jako to byl takový restart pro Šárku. Jo. V tom komatu opravdu to tělíčko úplně vyplo a Šárka, bych řekla, jak kdyby něco kus té minulosti taky odložila.
A taky to bylo nakopnutí, fakt jako další podpora v tom, jako mít se víc ráda, víc ty věci dělat pro sebe prostě a fakt jako v té větší radosti. Teď už máte dovoleno vyhrát. No, tak to už mám. To už jste mi říkal na konci února. Jsem pak taky vyhrála ten evropský pohár, když jste mi to dovolila. Ano, dobře, to je v pořádku, tak jenom to opakuju. Tak jo, mějte se hezky, pozdravíte manžela samozřejmě taky a budeme držet palce na všech závodech. Letní příprava se skládá hlavně z práce na té kondici, takže teď, když ukončíme sezónu, tak plynule vlastně jedna skončí, začíná nová, většinou mám tak 2-3 týdny, abych si odpočinula. Není to vždycky daný, je to na pocit, prostě dokud se necítím, že jsem fit, odpočinutá nejenom po stránce těla, ale samozřejmě i mentálně, aby člověk zase nabral tu sílu, že ta sezóna je náročná. A první závody jsou v půlce listopadu a končí poslední v polovině března, takže je to velmi dlouhá sezóna, do které se cestuje, závodí, je tam ten samozřejmě i psychický nějaký vypětí, je to stres pro to tělo, takže je důležité si dobře odpočinout. No a pak začínáme postupně zase to tělo, aby se zvyklo na tu zátěž fyzickou a trénujeme celkem velmi náročný trénink celé ty 4 měsíce. Je to hodně nepříjemný trénink. Intervaly vždycky, to je jedno, jestli se běhá, nebo jezdí na kole, nebo bruslí, ale ty intervaly tady ty kolem k té minutě, ty 200 ještě jdou, ale pak té minutě a vejš jsou subjektivně hodně jako bolej. Lyžař je potřeba byl hodně všestranný. Od posiloven na hrubou sílu, maximální sílu, dynamickou sílu a vytrvalost trénujeme především na kolech, ať už je to silniční kolo nebo horský kolo, trošku víc v přírodě, když chceme odejít z těch silnic. Když je člověk nahoře, tak krásný. Dneska to byla jakoby úžasná etapa, protože to bylo víceméně po asfaltu, jenom pár kousků v lese. Takže to se jede hezky, nestojí to tolik energie, jako když někdy člověk se trápí přes kořeny do kopce. Takže to bylo moc příjemné, je to i nádhernou krajinou, měli jsme nádhernou vyhlídku a tady ten kopec mám za odměnu, no, že jsem se vyškrábala, mohli jsme jet už trošku dřív dolů a já jsem říkala, když už jsme skoro tady, tak se zajedeme podívat i nahoru a teď už nás čeká si jít jenom zpátky do Waldhofenu. 3 hodinky to dneska byly, no, asi nějakých 45 kilometrů. Loni jsme zakomponovali do tréninku hodně thajský box, který mi pomohl i hodně právě se zlepšením té dynamiky a trošku i s nabuzením takový ty klidné šárky, aby se uměla trošku porvat a trošku nabudit třeba i na tom startu.
velkou součástí je fyzioterapie jako taková, nejenom kompenzační cvičení a regenerace, které jsou samozřejmě velmi důležitý. Často ta práce těch fyzioterapeutů není úplně vidět, protože ono, když se nic neděje, když člověk není zraněný, tak jsou trošku jako v zapomnění, ale právě ta prevence a ta jejich práce, aby se něco nestalo, je strašně důležitá. A pak je to i rozvoj, protože tu úroveň, kterou třeba nastavil u nás Pavel Kolář, ty fyzioterapie je úžasná a naši fyzioterapeuti jsou strašně šikovní a co třeba můžeme pracovat s tou metodou DNS na tom rozvoji, tak si myslím, že třeba i letos se můžu nesmírně posunout, protože pořád vím o řadě jako rezerv a věcí, na kterých se dá pracovat a to je vlastně asi ta největší motivace u mě, která mě žene dopředu. Jsme ve VO2 Max a jsme v prostorách, vlastně, kde se mi tak trošku splnil jeden z mých snů, kdy se mi podařilo otevřít projekt celostního systému tréninku a terapie. A jsem hrozně ráda, že se mi to povedlo, jestli jsem o tom tak jako trošku snila, nejenom otevřít nějaké místo nebo nějakým způsobem sdílet ty svoje zkušenosti, které jsem za tu svoji kariéru a vůbec za ty léta nabrala, ale propojit vlastně i ty úrovně dohromady, což si myslím, že je celkem ojedinělý projekt. Propojit to fyzický s tím psychickým a ještě to propojit třeba i s tréninkem, s tím aktivním pohybem, což se nám tady povedlo. Takže za tu terapii tady máme samozřejmě fyzioterapii, máme tady fyzikální terapie, a máme tady i terapii duše, takže to se snažíme propojit i s tou psychosomatikou, protože samozřejmě ta fyzická a mentální úroveň jsou spolu propojené a často nějaký fyzický a chronický bolesti jsou zakotveny v nějakém psychickém problému. A samozřejmě to i pro lidi, kteří třeba si chtějí splnit svůj sen, uběhnout maraton nebo se zúčastnit Ironmana. Šárka introverta, když jsem ji poznal, tak byla hodně uzavřená do sebe. Asi to bylo daný její okolím, v kterém se pohybovala a trvalo dost dlouho, než se jí podařilo trošku uvolnit, rozvolnit a to v podstatě i v pohybu, protože i v tom fyzickém projevu to tělo prostě měla v určitých disbalancích a vlastně byla jak vnitřně, tak navenek tak zvláštně stuhlá. Takže bylo to krásný sledovat tu zajímavou proměnu časem, kdy ze Šárky se postupně stala Šárka, tak jak ji dneska všichni známe a vnímáme. Já mám ohromnou podporu za ty poslední léta samozřejmě v Tondovi, manželovi. A samozřejmě i potom, co se dělo celkem komplikovaně s mým tátou, byly spoustu jako věcí, na kterých jsem pak cítila, že už nestačím sama, tak jsem vyhledala právě pomoc i Teresky, s kterou jsme potom teda se staly i velkými jako kamarádkami, takže se nepotkáváme už jenom jako klientka a terapeut, ale i jako přítelkyně. No a s tou jsme, myslím si, že udělali ohromný kus práce, ohromně mi jako pomohla, ale já jsem nikdy vlastně za ní nepřišla jakoby s problémem, že bych to řešila z titulu toho sportu. Třeba Teresko, pomož mi, já chci jako znovu vyhrát, nebo jak mám být v klidu jako na mistrovství světa. Já jsem to vždycky řešila z titulu jako člověk, který má normální ty lidský problémy jako každej. A vždycky jsem věděla a věřila, že když budu v harmonii jako Šárka, tak to pak dokážu zužitkovat, nebo že se to odrazí potom i na tom sportu, i na těch výkonech. Scharke ist sehr unglaublich zielorientiert, sehr ehrgeizig, sehr fokussiert. Sie ist sehr zielstrebig und auf der anderen Seite sehr gefühlsbetont, sehr sensibel und sie ist eine Mischung aus diesen Sachen. Auf der einen Seite sehr gefühlsbetont, lässt sehr viel Gefühle zu und auf der anderen Seite unglaublich, wenn es um diesen Job geht, um das Skifahren, sehr fokussiert. Im Training, da lässt sie auch keine Kompromisse zu. Und diese Balance ist sehr gut, finde ich.
To všechno, co dělám samozřejmě proto, abych byla dobrá, aby tam ten úspěch byl. A je další hrozně hezká věta, že cesta nám přináší štěstí, ne její cíl. A že jsem za ty poslední roky měla taky možnost pochopit, co tady ta věta říká. Je to člověk, který má ten formát sportovce s velkým přesahem. S tím přesahem do toho intelektu, hodně ty věci bere vážně, hrozně poctivá v tréninku. Je poctivá v práci k sobě, umí tvrdě pracovat na sobě a dává tomu sportu i takový ten třetí rozměr té schopnosti někam to dotáhnout, někam to posunout, snažit se být prostě perfektní a že nejde jenom o ty vteřiny při tom lyžování, ale jde vůbec o tom celém přístupu k životu, k té poctivosti a k té snaze. Myslím si i motivovat třeba lidi k tomu ne lyžovat, ale dělat něco, někam to chtít, dotáhnout a pracovat na sobě. Jaká je Šárka ve volném čase? No, tak Šárka ve volném čase hodně spí a hodně odpočívá. No toho volného času není zase tolik, protože prostě teď všechno podřizuju tomu lyžování a ještě si myslím, že je mnohem víc. To tomu můžu podřizovat, že ještě mnohem víc tomu lyžování můžu dát, pokud chci někdy se sáhnout na ten malý glob. Takže toho volného času moc není. Ale těším se, až třeba uzavřu tuhle kapitolu, že ještě než budu tou maminkou, že tam třeba vznikne prostor, kdy se budu moct věnovat víc tomu tanci. A lásky, postavení, kontakt. Hrozně upřímně se těším na roli té ženy, té manželky, té ženy, která bude dělat zázemí tomu svýmu manželovi a trošku mu zalepí tady to období, kdy je beze mě a kdy si musí vystačit na všechno sám a vůbec si myslím, že nebudu mít problém s vařením, žehlením a tím, že vlastně doteď jsem na to vůbec není čas, vůbec jsem to nezažila, tak si myslím, že i tady tu stránku si budu hrozně jako užívat tu domácí, tu roli té manželky, té maminky a hrozně se na to těším. Dospělá, krásná žena, který to prostě září čím dál tím víc zevnitř, ta její krása. Se to dovoluje i vůbec jako světu tak nějak jako ukázat. A je to člověk, který pořád platí to, že je to silná osobnost, ale jako víc si ten život opravdu tvoří po svém. Jako tak, jak je to v souladu s ní, s tím jejím nitrem. A protože pořád má to velké srdce, tak je to i v souladu s tím okolím. Má takový tendence prostě, když nelyžuje, tak jako neskutečně myslet na druhý. A když si s tím měla problém ve smyslu až moc, jo, že se tím zbytečně třeba zatěžovala a trápila, to si myslím, že už se dost změnilo a že se právě jako ta široká duše, otevřená náruč jako víc otevřela vůči ní a přesměrovala zpátky do toho nitra a že už si víc a víc dovoluje prostě sebe opečovat, jako myslím si dopřát si to, co potřebuje nebo po čem její ta duše volá. Já vlastně na tom, co jsme s Tereskou dělali, vůbec ty všechny metody, já jsem se v tom hrozně jako našla. Mě to vlastně hrozně zaujalo, přišlo mi to hrozně jako blízký, jako kdybych to znala a vlastně pomohlo mi to vůbec pochopit tady, když to řeknu tak jako obšírně celý tady ten svět a myslím si, že jsem velmi jako duchovně založený člověk, který věří na to, že tady ty duše se točí a že tady nejsem poprvé na téhle planetě a že se zase vrátím. A díky tomu mi jako zaklaplo spoustu věcí, povedlo se mi spoustu věcí jako pochopit, nebo ne ani pochopit, ono vlastně je i chyba, že my se furt snažíme všemu jako hrozně porozumět a ono stačí to přijmout, ono ne všemu musíme rozumět, ne všemu musíme, jako všechno musíme chápat, stačí to prostě přijmout a jít dál.
konečně to zase začíná, takže první závod sezóny je teda ještě tma jak v pytli, takže jsem zvědavá, jak během 20 minut už si máme dát první volnou jízdu po závodní sjezdovce, ale snad se brzo rozhodní a bude hezky jako včera, takže bude doufám krásný závod. Takže už se na to těším, kdy to zase začínám vlastně dneska svou 13. sezónu, tak věřím, že 13 bude šťastný číslo. Naše závodní dny jsou hodně časný, takže stáváme samozřejmě velmi brzo a za tmy. Rozcvičuju se samozřejmě ještě než vůbec se obleču do ty závodní kombinézy, pak je nějaký přesun na ten závodní kopec, rozjíždění, prohlídka, no a pak už jdeme na start. I když to nevím, jaký ten výsledek bude, tak je tam to těšení z toho spíš, co mi ten den připraví. Je tam ten pocit, že jsem udělala maximum, to maximum tam chci odvést a je tam ta zvědavost, co mi to ten den přinese. Když bych třeba mluvila o letošní sezóně, tak v Záhřebu třeba tam byla lehká nervozita před tím prvním kolem, protože jsem závod předtím na Kytaji po dlouhé době byla na stupních vítězů, byla jsem druhá, takže jsem byla trošku nervózní před tím Záhřebem, ale po prvním kole jsem byla opět třetí, tak to na mě jakoby spadlo takový to, i když samozřejmě vím, že to je blbost, ale takový to se mi ulevilo, tak nebyla to náhoda na tom Kytaji, tak jako opravdu na to mám. A do toho druhého kola jsem šla už s tím, že mám na to být na těch stupních vítězů a třeba mám i navíc. Můžu se posunout na druhé místo, můžu třeba atakovat to první. A šla jsem do toho opravdu s riskem a naplno. No a v polovině trati jsem vypadla. V tu chvíli bylo to zklamání, protože jsem věděla, že mám dobře rozjetý a mohla to být další bedna. Na druhou stranu jsem byla i ráda, že ten výpadek musel někdy přijít a že jsem si ho dovolila konečně, protože dřív jsem měla velký problém s tím, že jsem neriskovala, jezdila jsem opatrně, jezdila jsem trošku s ruční brzdou, abych náhodou nevypadla. Ono samozřejmě, když člověk chce vyhrát, tak tam ten risk musí být. Třetí místo po prvním kole se stává udání Šárky Stachové klasikou. Vybojovala ho po třetí za sebou. Pak přišly další závody, Flachau. Opět jsem výborně rozjela první kolo a před druhým jsem znejistila, protože ta trať byla měkčí, bylo to něco, co mi úplně jako nevyhovuje, nebo v tu dobu mi ještě úplně nevyhovovalo a to druhé kolo jsem si pokazila jenom sama prostě hlavou, jsem si nevěřila, nepodařilo se mi dobře odstartovat do toho závodu, udělala jsem pár chyb na začátku a pak už se mi to nepodařilo rozjet. Ale oba dva tyhle závody, jak Záhřeb, tak Flachau, si myslím, že mi hrozně moc pomohly a potom do toho závodu na mistrovství světa, že jsem věděla, že člověk musí riskovat, jako například v Záhřebu, a není dobrý znejistit kvůli tomu, že ta trať třeba se není úplně tak jistý a že prostě bez toho risku, který jsem nedala do toho druhého kola třeba v tom Flachau, prostě ta medaile tam nespadne, že musím riskovat, jako jsem riskovala v tom Záhřebu, musím jít do toho, že třeba můžu i vypadnout a určitě bych měla lepší pocit, kdybych třeba i v tom biorychlíku vypadla, než abych dojela opatrně a byla třeba 10. I mean, the village in Vancouver was pretty nice. The village in Vancouver was not that good, but Vancouver was pretty nice, yeah. Teď se ještě všichni povídají a smějou se. I was laughing when I was před startem už tady každý sám za sebe. And the other guy was, I didn't watch him. Já si myslím, že na těch třeba velkých závodech, jako je mistrovství světa na olympijské hry, je to téměř úplně celý o hlavě, protože tam těch závodnic, které mají na to získat tu medaili nebo vyhrát, je celkem hodně na startu a všichni to umí, všichni umí zajet tu rychlou jízdu v tréninku. A je to o tom, jak ten den se s tím dokáží srovnat, jak se právě dokáží vyrovnat s tím tlakem, s tou psychikou a na kolik procent dokáží to, co v sobě mají, to, co umí,
předvést právě v těch 2 minutách nebo v minutě a půl. Nikdy jsem nebyla jakoby mentálně tak dole jako po té olympiádě, kdy jsem teda opravdu i zvažovala, jestli znovu najdu energii se zase zvednout a zase se jako jít do toho dalšího závodu a věřit, že tentokrát to vyjde, a pak jsem říkala, co ještě zase nevyjde. Zase se budu muset sbírat, protože během celé ty sezóny jsem si vždycky sněla o tom, tak a tenhle závod už to přijde, už přijde ten velký jako nějaký výsledek znovu a zase nepřišel. Tak zase zklamání, znovu teda si pobrečet a zmotivovat se a jdeme dál a znovu v sobě mobilizovat všechnu tu sílu, pak přišel další závod a znovu to nevyšlo. A znovu. A po té olympiádě to bylo tak strašně velký zklamání, že jsem i Tondovi jako psala, že opravdu nevím, jestli jako ještě zmobilizuju tu sílu, zase jít dál a zase tam byla obava, že co když to zase nepřijde ten úspěch. A byla jsem i nesmírně jako unavená a možná, že jsem to najednou přestala jako řešit. Šla jsem trošku uvolnit do těch závodů, že teda uvidíme, tak to zase bude to úspěch, nebude to úspěch. A pak najednou poslední 2 závody, to bylo 6. 7. místo. Tak nějak to tam zase jako spadlo, byly to 2 nejlepší úspěchy sezóny a zase jsem získala trošku víc ty motivace do té další sezóny. Aspoň, že jsem jako zakončila tu sezónu s nějakým dobrým pocitem a trošku zase to tam ve mně jako zajiskřilo, že zase ten plamínek té naděje, že třeba to ještě zvládnu, že se ještě jednou vrátím na tu špičku. Pak prostě přišel den závodu a už ty závody předtím, ta série, kdy jsem vlastně několik závodů za sebou byla 3. po prvním kole, byla jsem vepředu, nebo to ty dřívější první kola, kdy jsem byla třeba 15., 16. a ty ztráty z prvního kola byly velké a pak samozřejmě, kdyby se člověk rozkrál v druhém kole, tak to nemůže stáhnout, tak ty výchozí pozice už byly mnohem lepší a z nich se dalo vycházet nebo uvažovat i o těch medailí nebo o těch stupních vítězů. Cítila a věřila tomu, že na to má znovu být úspěšná, ale sama za sebe. To byl ten velký rozdíl, protože předtím byla úspěšná, protože jenom tak vlastně, jak kdyby následovala něčí vedení. Plus samozřejmě byl tam ten talent, vůle a to všechno, ale jako tentokrát si to opravdu tvořila. Jo? Tvořila si to sama za sebe a to je obrovský rozdíl. Tak jako za ty 4-5 let, co se známe, jako naušla takový kus cesty, co prostě jindy se člověku nepodaří za celý život. Tím, jakou cestu jsem ušla mezi tím, tak jsem dospěla k tomu, že tátu můžu odpustit. A tím, že jsem mu to vnitřně odpustila, tak ta energie negativní se uvolnila a myslím si, že se to projevilo potom i v té další závodní sezóně, jak to všechno hezky jako provázaný, ten normální život s tím sportovním životem, to fyzické tělo s tím mentálním a psychickým. To byla poslední tréninková jízda před závodem, Šárko. Asi jo. Asi budu radši šetřit si na zítra. Jak se cítíš? No, cítím se dobře. To je takový slalom na dobrý pocit, takže před závodem ideální. Na prohlídce třeba u Tomase Vona, kdy úplně přesně nechytla tu změnu do té trojbranky, tam byla čas. Zdeska zajela velmi dobře druhou část. To je další cíl, který si vytkla na své dráze a teď už úplně na to Šárka druhé místo. Ano, Šárka má medailu! Velké povzbuzování změn branky kombinací. Cíli, Šárka. Šárka Záhrobská jede o medaili, jede o zlato! Ano, ano! Šárka Záhrobská je mistryně světa! Pochopitelně ta ztráta je veliká. 25letá královna českého alpského lyžování.
hodně potrénovali s Klausem Meyerhoferem a já doufám, že tak Šárko, rytmus chytí hned od úvodu. Na to, držíme palce. Že rytmus chytí hned od úvodu. 5-6 bran. Je potřeba ho získat a pak to rozjet. Zatím dobrý timing. Úzko najeté branky. Tak jak to vypadá? Zatím si celkem náskok drží na Zuzulovou. A teď to rozjet, Šárko, teď to povolit, to ty umíš. Vyklouzat ty oblouky prostě čistě po hraně a nebrzdit. To už je jí parketa, změna vůbec nevadila. Perfektní jízda zatím. Šárko, vydrž, už je to jenom kousek domů. Šárka Strachová, tak co? Já si myslím, že je rozhodnuto. Šárka Strachová! Máme medaili! Máme medaili! Šárka Strachová to dokázala! Je první a má jistou medaili! Fantazie! Ohromný pocit takového jako vnitřní radosti, vnitřního štěstí. A já jsem si i, protože jak jsem říkala, že jsem snílek a i dřív jsem si o tom snila, tak jsem si říkala, že by bylo úžasné dojet do toho cíle, vědět, že jsem vyhrála tu medaili a zvednout třeba ty ruce a podívat se do toho nebe a přesně jsem si to jakoby vybavila v tom cíli a přesně jsem to udělala. A měla jsem hroznou radost, že jsem to dokázala a že jsem to zvládla.